Miloš Hubáček, Titanic. Část 14. Plukovník Archibald Gracie byl prakticky od chvíle, kdy Titanic narazil na ledovec, neustále ve společnosti svého dobrého přítele Jamese Clinche Smise. Hned z počátku se dohodli, že budou čelit hrozícímu nebezpečí společnými silami. Po celou dobu se starali, aby zejména osamělé ženy nastoupily do záchaných člunů a pomáhali posádce, kde bylo třeba. Patnáct minut poté, co loď opustil poslední záchaný člun, který se ještě podařilo spustit řádným způsobem spouštěcím jeřábem, uslyšeli zvuk, který je znepokojil. Voda narážela na čelní stěnu nástavby velitelského můstku a bylo zřejmé, že nebude trvat dlouho a zaleje člunovou palubu. Gracie s Klinčem Smithem byli v té době na její pravé straně a sledovali, jak několik členů posádky lopotí se skládacím člunem. Nevěřili, že se jí podaří vyzvednout přes palubu a přes zábradlí a i kdyby se to povedlo, při pohledu na početný zástup, který člun obléhal, Nedoufali, že by se do něj mohli dostat. Hukotvory zesiloval a Klinč, Klinč Smith navrhl, aby přešli nazáď. Vedli jej k tomu stejný instinkt jako stovky dalších, hledajících tam poslední útočiště. Sotva však udělali několik kroků. Zastavila je masa lidí, kteří se na člunovou palubu hrnuli spod palubí. Nevěděli, že všechny záchranné čluny jsou již pryč a že naopak tato část lodí je nyní bezprostředně ohrožena stoupající vodou. Gracey nevěřil svým očím, když viděl, kolik je v tomto davu žen. Když byli při spouštění posledních šunů potíže se jejich obsazením, věřil, že všechny ženy loď opustili. Nyní se zděsil. Nebyl však čas na dlouhé přemítání. Hnoucí se dav, Rychle zjistil, že člunová paluba nejen neskýtá žádnou naději, ale že od příje stoupá voda, a proto se obrátil a hnal se k zádi. Nedostal se však daleko. Pouze ke kovové mříži oddělující část paluby vyhrazenou první třídě od části určené pro druhou třídu. Tam bylo množství lidí lapeno. Z jedné strany blížící se voda z druhé strany pevná kovová bariéra. Gracie ve svých vzpomínkách o tomto okamžiku napsal. Mezi těmi lidmi nebyl ani hysterický křik, ani známky paniky, ale bože, ta strašná, strašná agonie. Gracie se smyslem si okamžitě uvědomili, že i oni jsou v pasti. Nazátě nemohli a při pohledu na přítě zamrazilo přímo na ně se valila mohutná vlna. Každý detail této dramatické situace se plukovníku Graysímu vril nesmazatelně do paměti. Oba muži stáli zády k palubnímu zábradlí a jako jediná naděje se jevila možnost dostat se na střechu nástavby s důstojnickými kabinami. Jako první vyskočil, aby jí dosáhl Clint Smith, Gracie hned za ním. Žádný z nich neúspěl a nebylo divu. Plukovník Gracie byl oblečen v dlouhý teplý kabát, pod ním měl ještě jeden kabát a nahoře překážející neforemnou záchranou vestu. Dopadli zpátky na palubu a v tom už je dostihla valící se vlna. Na plukovníka Gracieho narazila zprava, ale v posledním okamžiku a v posledním zlomku vteřiny mu bleskl hlavou spásný nápad. Přikrčil se, vymrštil a nechal se vlnou vynést stejným způsobem, který je dobře znám na všech plážích světa. Řeben vlny jej skutečně vyzvedl dostatečně vysoko, aby už byl schopen zachytit se rukama železného zábrady na okraji palubní nástavby. Vytáhl se nahoru a zůstal ležet na břiše nedaleko paty druhého komína okamžitě se rozlížel po klinči Smithovi. Nebyl tam. Vlna, která Gracie ho vynesla na střechu důstojnických kabin, jeho přítele, stejně jako množství dalších lidí, zalila a smetla do moře. Než se mohl Archibald Gracie postavit na nohy, ocitla se pod vodou i střecha důstojnických kabin. Celá přední část lodi se ponořila pod hladinu. Gracie, zoufale se držící zápradlí, byl stahován stále níž. Cítil tak v uších, ale naštěstí si udržel povědomí o směru. A když se pustil zábradlí, plaval vší silou dál od pravoboku potápějící se lodi. V tu chvíli myslel jen na jedno, že se musí co nejrychleji dostat co nejdále, neboť vybuchnou-li obrovité lodní kotle, uvaří se v horké vodě či páře. Tato hrůzná představa mu dodávala nadlidskou sílu, takže vůbec nevnímal ledový chlad živlu, který jej obklopoval. Plovací vesta a spousta vzduchu unikajícího k hladině z prostor zaplavovaného podporuby Titaniku jej zřejmě uchránili před vírem provázejícím ponořování obrovité masy lodi. Nebyl tedy již stahován dolů, ale zvolna stoupal hladině. Zadržoval dech, jak jen mohl. A když už si byl jist, že déle nevydrží a že je konec, voda kolem něj se začala prosvětlovat. Byla to neklamná známka, že k hladině je blízko. To Gracieho povzbudilo k překonání nejhoršího momentu a za okamžik na to se vynořil. Plukovník už nebyl žádný mladík, bylo mu 45 let. A za to, že přežil kritickou dobu, než vyplaval na hladinu, nepochybně vděčil své vynikající fyzické kondici, kterou si po celý život cílevědomně udržoval. Teď se konečně mohl zhluboka nadechnout. První, co si uvědomil, byl nějaký předmět, vyhlížející jako dřevěná bedna. Okamžitě se jej chytil, aby ulehčil vyčerpaným svalům, lapal podechu a srdce mu tlouklo až v krku. Sotva se trochu vzpamatoval, rozhledl se Gracie kolem sebe. Titanic už neviděl. Za to přímo před sebou, ve vzdálenosti několika metrů, zahlédl skupinu tří těl s tvářemi ve vodě a napravo od sebe další tělo. Nepochyboval o tom, že se všichni utopili a pomyslel si, že je zřejmě potápějící se loď stáhla stejně jako jeho do hlubiny, ale neměli natolik dobré plíce, aby na potřebnou dobu dokázali zadržet dech a plavat pod vodou. Pokusil se vylézt na bednu, které se přidržoval, ale znovu sklouzl do vody. V zoufalé bezmocnosti se rozlížel, zda nezáhledne některý ze záchranných člunů, ale téměř okamžitě si uvědomil, jak zbytečné je v to doufat, Vždyť všechny šuny rychle od lodi odplouvaly, viděl, jak mizeli ve tmě a poslední byl spuštěn 15 nebo 20 minut před tím, než se on sám ocitl ve vodě. Naděje se však jevila ve zcela neočekávané podobě. Když znovu pátral, zda někde na blízku není vhodnější předmět než jeho bedna, ze které už dvakrát spadl, spatřil obrysy převráceného skládacího člunu B a na něm víc než tucet mužů, podle oděvu členů lodní posádky. Plukovník se nerozmyšlel, opustil nepříliš jistou bednu a ze všech sil plaval k člunu. Když se přiblížil, nikdo mu nepodal přátelskou ruku a tak s obrovským úsilím začal šplhat nahoru sám. Až v poslední fázi mu jeden z mužů pomohl. Ve svých vzpomínkách plukovník Gracie napsal... Okamžik, kdy jsem se dostal na ten převrácený člun, mi přinesl nesmírnou mentální úlevu. Poprvé od chvíle, kdy záchranné čluny odpluly a zanechali nás na palubě Titaniku, jsem pocítil, že mám jistou šanci uniknout strašlivému osudu, to jest utopení v ledové vodě uprostřed Atlantiku. Zdálo se, jako bych si v průběhu všech událostí oné noci dokázal uchovat potřebnou odvahu a fyzickou sílu k překonání kritických okamžiků. Ani na chvíli mě neochromilo vyčerpání a nemusel jsem žádat o pomoc. Jediný moment krize přišel ve chvíli, kdy jsem plaval pod vodou, než jsem chytil druhý dech a dostal se nad hladinu. Po celou dobu mě však neopouštěli ducha přítomnost a odvaha. Kdybych na chvíli ztratil jedno nebo druhé, nepodařilo by se mi uniknout a vyprávět tuto historii. Toto chci říct i v odpověď na mnoho dotazů na mé osobní pocity, pocity v těchto nebezpečných situacích. Pocit strachu má na člověka znatelný účinek. Ochromuje myšlení a akceschopnost. Začne se krátit dech. Srdce bije rychleji. Člověk ztrácí hlavu, stává se bezradný a je ztracen. Ale odvaha a síla by mi nebyly nic platné, kdybych neměl to štěstí, že jsem nebyl nárazem zbaven vědomí nebo zmrzačen, což se bez pochyby stalo mnoha jiným dobrým plavcům. Musel jsem tomu několikrát uniknout a stále mám na těle jizvy po zraněních, která jsem utrpěl v okamžiku, kdy mě udeřil nějaký předmět nebo předměty. Dostal jsem úder na temeno hlavy, ale dosud jsem se neocitnul na palubě Kar... Dokud jsem se neocitnul na palubě Karpátie, vůbec jsem to, stejně jako další zranění, nespozoroval. Až tam jsem zjistil, že mám zapálené rány na obou nohou a zmoždění na kolenech, které zakrátko zčernaly a zmodraly. Po řadu dnů jsem po celém těle cítil při doteku bolest. Tolik vzpomínky muže, o kterém lze bez říci, že v noci ze 14. na 15. dubna 1912 přežil svou smrt. Kdy jste opustil loď? Otázal se při Neworském vyšetřování senátor Smith, druhého důstojníka Titaniku, Charlesa Leichtolera. Já jsem ji neopustil, odpověděl Leichtoler. V tom okamžiku zavládlo v celé jednací síni přímo hmatatelné napětí. Každý se snažil, aby mu neuniklo jediné slovo. Loď snad opustila vás? zeptal se senátor. Ano, pane. Leichterovu záchranu několik minut předtím, než, se, ty než Titanic zmizel pod hladinou, nelze nazvat jinak než skutečným zázrakem. Když se příč lodi náhle začala ponožovat a záplava vody zalévala velitelský můstek a člunovou palubu, Leichterler stál na střeše kormidelny viděl veliký dav snažící se uniknout před valící se vodou na záď. O 23 roku později ve svých pamětech o tomto okamžiku napsal Dobře jsem věděl, že je úplně zbytečné následovat tento instinkt sebezáchrany a prodírat se k zádi. Bylo by to pouze oddalování konce a prodloužení agónie. Dokonce tím, že by se člověk stal jedním z davu, by snížil i tak mizivou šanci. Velmi jasně jsem si uvědomil, jak osudové by mohlo být dostat se mezi ty stovky a stovky lidí, kteří budou zakrátko bojovat o své životy v ledové, studené vodě. Leichtoller se proto obrátil k přídi. A ve chvíli, kdy záplava dosáhla místa, na kterém stál, skočil do ledové vody a plaval k potápějícímu se přednímu stožáru. V prvních teřinách, napůl ochromen chladem, se chtěl zachytit vraního hnízda, které teď bylo na úrovni hladiny. V zápěti si ale uvědomil, jak nebezpečné je přidřet se jakékoliv části potápějící se lodi. To, že se zpočátku držel zábradlí, se málem stalo osudným plukovníku Greysimu a začal proto plavat k pravoboku. Náhle její síla, proti které byl zcela bezmocný, stáhla pod vodu a přimáčka na drátěnou mříž kryjící vstup do šachty ventilátoru na střeše důstojnických kabin, kabin přímo před prvním komínem. Šlo o jeden z velkých ventilátorů. Jejich šachty na palubě vyústují konstrukcí připomínající periskop s otevřeným koncem krytým ochranou drátěnou mříží. Jsou obráceny ve směru plavby lodi, aby do nich mohl proudit čerstvý vzduch odváděný šachtami hluboko do podpalu. Lajktoler se modlil, aby drátěná mříž pod tlakem jeho těla nepovolila, protože v tom okamžiku by její voda padající 30 metrů hlubokou šachtou stáhla sebou dolů. V té chvíli, kdy už se loučil se životem, se šachtou vyvalila obrovská bublina horkého vzduchu, která jej vyvrhla na hladinu pravděpodobně explodoval některý z kotlů. Leichtlerovu uptrpení však ještě nebyl konec. Sotva se stačil na hladině nadechnout. Byl znovu stažen pod vodu a ocitl se v naprosto stejné situaci jako před okamžikem. Jak se tentokrát zachránil, nedokázal později popsat. Asi na chvíli ztratil vědomí. Když se vynořil, byl v těsné blízkosti převráceného skládacího čunu B. Uchopil provaz jeho obruby a obrátil se k titaniku. Příď již zmizela pod hladinou, a pod vodou byla i pata prvního komínu. Pod obrovským tlakem, způsobeným mnohastupňovým nakloněním povolila ocelová lana, jimiž byl komín ukotven, na se obr vážící desítky tun odlomil a padl do, loď, do vody v nejtěsnější blízkosti skádacího čunu kterého se Leichtoller přidržoval. Pát komínu rozbouřil hladinu natolik, že skládací člun byl vržen do vzdálenosti téměř 30 metrů. Znamenalo to ovšem tragédii pro spoustu trosečníků, kteří v záchranných vestách bojovali o život právě v místech, kam komín dopadl. Nikdy nikdo nezjistil, kolik jich v jediné sekundě zahynulo. Je ale nepochybné, že mezi nimi byl i multimilionář John Jacob Astor. Jeho tělo, které za několik dnů vylovila záchranná loď McKay Bennett, bylo úplně rozdrceno a pokryto vrstvou sazí. Identifikace byla možná jenom podle platinového prstenu s velkým diamantem a monogramu JJA. A na vnitřní straně límce a podle více než čtyři tisíce dolarů v kapse a oděvu. Lajktoler se udržel a nakonec se mu podařilo na člun vylézt. Potápějící se Titanic byl stále ještě osvětlen. Na té části, která se dosud nacházela nad vodou, svítily do noci řady kabinových oken, světla na promenádních palubách i světla na hlavních stožárech. Dokonce i pod hladinou probleskovala fantasmagorická záře. Sklon lodi už dosáhl 45 stupňů a parník se stále rychleji převažoval přední polovinou svého obrovského trupu dolů, zatímco zadní část se zvedala. Tři mohutné šrouby už byly vysoko nad vodou. Náhle všechna světla zasla a loď se propadla do tmy. Za okamžik se ještě jednou rozzářila osonivým zábleskem a poté zhasla na dobro. Současně se ozval dunivý rachot, vycházející z podpalubí. Na palubě dna lodi se utrhly těžké parní stroje a kotle, padaly dolů k lodní přídi a prorážely přepážky vodotěsných komor. Odlehčená záď se začala pruce zvedat, zatímco přijít, kde se nyní k tisícům tun mořské vody přidala ještě obrovská hmotnost sesunutých strojů a kotlů, se stejně rychle ponořovala. Tragédie velké lodi se završovala. Cestující třetí třídy Karl Jansen, který byl stále ještě na její palubě, vzpomínal. Najednou jsme se ocitli ve tmě. Několik minut jsem se této změně nemohl přizpůsobit. Byl jsem jako omráčený a nemám jasnou představu, co se potom stalo, nebo jak dlouhá doba uplynula. Náhle jsem uslyšel jekot a křik z prostřední části lodi. Lidé se kolem mne hnali k zádi. A když jsem začal také utíkat, uvědomil jsem si, že lodi jde velmi rychle dolů. Udeřila mě vlna a přepadl jsem přes palovu. Lorenz Beasley který se zachránil člunu číslo 13, napsal. Byl to z části rachot, z části sténání, z části tříštivý lomos a z části náraz. Ale nenáhle dunění jako při explozi. Jak těžké stroje padaly dolů, ozývalo se to postupně několik vteřin, možná 15 až dvacet. Byl to hluk, který předtím nikdo neslyšel a nikdo by ho už nechtěl slyšet. Byl omračující a ohromující. Když rachot a lomos konečně ustal, zadní část Titaniku čněla téměř kolmo nad hladinu. Lady Dav Gordonové připomínala černý prst ukazující k obloze. Radiotelegrafistovi Haroldu Braidovi kachnu, která se potápí, jinému trosečníkovi v záchranném člunu obrovskou verlivu nořící se do vody hlavou napřed. Náhle se svisle stojící záď pootočila mírně doleva a začala se klonit zpátky k hladině, až se ustálila v úhlu asi 70 stup, pak se pomalu nořila pod hladinu. Voda oblébající boky a nástavby klokotala a pěnila. Toto děsivé divadlo sledovalo ze vzdálenosti necelých 20 metrů ze skládacího člunu A cestující třetí třídy August Venerstrom vypověděl. Bylo to strašné, ale současně nádherně dramatické způsobem, který nejsem schopen popsat. Když se Venerstrom podíval nahoru, uděl muže, který se spouštěl po prvaze podél jedné strany stotunového kormidla. Obrovská loď se potápěla tak pomalu, že i když byl skládací člun A v její těsné blízkosti, Venerstrom nezaregistroval ani v nejmenším následky víru, kterého se děsili jak všichni cestující, tak i členové posádky. Na pár vteřin Titanic znehybněl. Alespoň tak se to jevilo těm, kteří poslední minuty jeho života sledovali z nepříliš vzdálených záchranných člunů. A hned na to se záď znovu zvedla k obloze. Pak začala stále rychleji zajíždět pod hladinu. Netrvalo dlouho a voda se zavřela i nad zadním vlajkovým stožárem. Třetí důstojník Pitman v člunu číslo pět se podíval na hodinky. Byly dvě hodiny, dvacet minut ráno, 15. dubna roku 1912. Agónie je největší a nejkrásnější lodi na světě, nejdokonalejnějšího parníku, který člověk kdy postavil, aby pokořil oceán, skončil. Oceán zvítězil. Později se vedly dlouhé spory o tom, zda v posledních minutách nebo dokonce sekundách před potopením explodovaly kotle a zda se Titanic rozlomil. Řada novinových článků, otištěných hned po, po katastrofě, uváděla svědectví a výpovědi zachráněných cestujících kteří tvrdili, že k výbuchu došlo. Corin Andrewsová, nacházející se ve člunu vzdáleném asi míli od lodi, vypověděla, že slyšela velkou explozi. Zdálo se jí, že vybuchly kotle a Titanic se uprostřed nadzvedl a rozlomil. Ve stejném duchu učinili výpovědi i američanky Lillian Carterová a Daisy Minehenová. Američan Joe Pillsbury, Snyder i anglická aristokratka Lady Duff Gordonová. Ti všichni ze záchaných šlunů slyšeli nebo viděli, jak krátce před potopením explodovaly kotle. Pozdější vyšetřování ale tyto teorie nepotvrdilo. Druhý důstojník Leichtoller obsáhle vypovídal v New Yorku i v Londýně, kromě toho se zúčastnil detailních diskuzí vedených za účastí expertů včetně konstruktérů a stavitelů podílejících se na stavbě Titanic. Jeho závěr byl jednoznačný. K žádné explozi nedošlo. A rachot a hromot, který mnozí za ní považovali, byl způsobem pohybem kotlů a strojů řítících se pod palubím a rozbíjejících přepážky. A vše co jim stálo, třetí důstojník Herbert Pittman vypověděl. Slyšel jsem vzdálené dunění připomínající střelbu z těžkých děl. Předpokládám, že se tříštili na kusy velké přepážky. Stewart Sam Samuel Rule prohlásil: Myslím, že hluk, který jsme slyšeli, byl způsobem tím, jak utežené kotle a stroje prorážely přední přepážku. V době, kdy se to stalo, Loď stála k hladině téměř kolmo. Lawrence Baisley napsal: Ozval se zvuk, který mnoho lidí, domnívám se, že chybně, označilo za exploz. Vždy jsem byl přesvědčen, že to nebylo nic jiného než stroje a další zařízení, padající vodotěsnými komorami a drtící vše před sebou. Otázka rozlomení Titaniku přišla poprvé na předsřez hned na palubě Karpátie. Mladý Jack Tyre potvrdil, že se loď rozlomila těsně před třetím komínem a dokonce připravil náčrtek, který byl krátce na to publikován ve významných novinách New York Herald. Stejné prohlášení učinil i tenisový přeborník z Filadelfie R. N. Williams a paní Corinne Andrewsová. Řada dalších cestujících zejména v rozhovorech s novináři, též prohlásila, že se Titanic v posledním okamžicích rozlomil. Přidali se i někteří členové posádky. Námořník první třídy Frank Osman uvedl: Poté, co loď dosáhla určitého úlu, explodovala a rozlomila se na dvě poloviny. Zdálo se mi, jako by stroje a všechno, co se nacházelo v zadní části, sklouzlo do přední části a zadní část se poté opět vyrovnala. Stewart George Crow vypověděl v New Yorku. Loď stála téměř svisle a její světla pohasla. Hned na to se rozlomila na dvě části, pravděpodobně ve dvou třetinách své délky. Zdracující většina svědectví však byla v rozporu s těmito tvrzeními. Zpráva pod výboru amerického senátu schrnující zjištění učiněná k této otázce uvádí. Objevilo se mnoho protichůdných prohlášení týkajících se toho, zda se loď rozlomila na dvě části, ale převážná část svědectví vyzněla v tom smyslu, že loď dosáhla téměř svislého postavení a potopila se neporušená. Odborné technické časopisy souhlasily se závěry komise. Podle časopisu. Marine Review to, že světla svítila až do chvíle, kdy Titanic stál kolmo k hladině a kdy se uvolnili generátory, které padaly k přídi, svědčí jednoznačně o tom, že obrovský trup zůstal v celku a jeho snítované podelné spoje nebyly rozlomeny. Kdyby tomu bylo jinak, tak by se dráty elektrického vedení napěly a přetrhly a světlo by zhaslo dřív. Další významný časopis International Marine Engineering došel též k závěru, že se Titanic potopil neporušený. I několik nejvěrohodnějších svědků vylučovalo možnost rozlomení. Leichtoller prohlásil před americkým senátním podvýborem, když se Titanic potápěl, že byly jeho paloby absolutně neporušené. Lawrence Beasley napsal – úkaz, jaký byl vylíčen v americkém a anglickém tisku, to jest, že se loď přelomila a že se její dva konce vynořily nad hladinu, nenastal. Když ustal lomos, Titanic zůstával styčený jako sloup. Mohli jsme vidět záť a asi 50 metrů trupu, jak se rýsují proti hvězdami posaté obloze. Plukovník Gracie uvedl. Já také vím, že v době, kdy se Titanic potopil, byly jeho paloby neporušené. Když jsem se spolu s lodí potápěl, pokračoval plukovník, více než 7 šestnáctin její délky již bylo pod vodou a nebyl žádný náznak toho, že by hrozilo rozlomení paluby nebo celé loď. Důkladný plukovník Rejsi šel v objasňování tohoto problému tak daleko, že se v Neworském přístavu odebral na palubu Olympiku Sesterské rodiny Titaniku, a tam za pomoci rodních důstojníků prováděl další zkoumání. Důstojníci mu vysvětlili, že u Olympiku existují, a stejně tak existovaly i u Titaniku, přední, mezi předním a druhým komínem, a zadní, to mezi třetím a čtvrtým komínem, takzvané expanzní spoje. Expanzní spoj je svislá spára či šef zabudovaný v palubních nástavbách, skýtající jim určitou pružnost v situacích, kdy se trup lodi na neklidném moři zvedá nebo klesá. A prohlásil, že pokud by se Titanic rozlomil, tak by s tomu s největší pravděpodobností muselo dojít právě v těchto místech. si zjistil, že přední expanzní spoj vedl 4 metry od místa, kde on sám se dostal do přívalu vody zaplavující člunovou palubu a nástav? Kdyby tedy v okamžiku, kdy se loď potápěla, došlo v tomto místě ke zlomu, musel by to spozorovat. Pravděpodobnost rozlomení v místě zadního expanzního spoje nebyla zvažována vůbec. Šetření prováděná bezprostředně po katastrofě, zejména vyšetřovací komisí lorda Mercyho, nakonec došla k závěru že se Titanic nerozlomil. Závěrečná zpráva komise Lorda Mercyho se přitom opírala především o autoritativní výpovědi druhého důstojníka Lake třetího důstojníka Pitmena, plukovníka Gracieho a cestující druhé třídy Laurence Beasleyho. Výsledkem bylo po 75 roků přetrvávající přesvědčení, že Titanic zmizel pod hladinu neporušen a se vší pravděpodobností tak i spočítá v mrtvém tichu morských hlubin. Radista na britském paraníku Virginian byl poslední, kdo slyšel volání Titaniku. Ve dvě hodiny 17 minut ještě zachytil ho signál. Byl však tak slabý, že už mu nerozuměl. Ozval se proto sám a navrhoval svému kolegovi na potápějící se lodi, aby zkusil přejít na nouzový zdroj. Odpověď však již nedostal. Titanic se od té chvíle odmlčel. Jak minuty ubíhaly, napětí vzrůstalo a počáteční chvůrná předtucha se počala měnit v tragickou jistotu. Éterem však dál křižovaly skupiny morzových znaků, vyměňované mezi mnoha loďmi i pobřežními stanicemi. Dvě hodiny 20 dvacet minut. Olympik se svým silným signálem táže, Virgi táže Virginienu, jestli něco ví o Titaniku. Virginien mu sděluje, že nic přes největší pozornost Titanic neslyší. 3.05. Virginien je v kontaktu s Baltikem. Baltik se snaží předat pro Titanic kapitánskou služební depeši, ale jeho signál je nesrozumitelný. 3 hodiny 15 minut. Mount Temple slyší Karpaty informující Titanic. Vystřelujeme rakety. 3 hodiny 25. Baltik vysílá další kapitánskou depeši pro Titanic. 3 hodiny 30. Karpátia volá Titanic. 3 hodiny 48. Birma má za to, že slyší Titanic a proto vysílá. Plujeme k vám plnou rychlostí. Dorazíme v 6 hodin ráno. Doufám, že jste v bezpečí. Jsme teď od vás jen 50 mil. 4 hodiny 18 minut. La Provence sděluje Celtiku. Nikdo neslyšel Titanic už dvě hodiny. Pět hodin, čtrnáct minut. Birma oznamuje, že je jen třicet mil severozápadně od Titaniku. Pět hodin, dvacet pět minut. Celtic odesílá Karony z pro Titanic. Karony a poté, co se dvě hodiny marně snaží s Titanikem na vás spojení, sděluje, že nemůže vzkaz předat. Celtic jej proto ruší. Pět hodin, třicet pět. Kalifornien vyměňuje signály s Mount Templem a dostává pozici Titaniku. Téměř tři hodiny už uplynuly od chvíle, kdy se nad Titanikem zavřely vody, ale lodě v severním Atlantiku stále ještě odmítali uvěřit nejhoršímu. Radisté u svých přístrojů po celou dobu napjatě sledovali každý šum, snažili se nepřeslechnout sebe slabší zvuk v naději, že to budou písmena MGY, volací znak Titaniku. Ale stanice MGY se už nikdy neozvala. Kapitola 7. Čekání na záchranu. Titanik zmizel v hlubinách, ale teprve teď tragédie oné noci vyvrcholila nepopsatelnými hrůzami, odehrávajícími se na hladině pokryté množstvím všemožných trosek, mezi kterými bojovali o život stovky mužů, žen a dětí. Byl to marný boj. Jak minuty ubíhaly, všichni tito nešťatníci pomalu ztráceli v mrazivé vodě síly, ledový chlad prostupoval jejich těla a jeden za druhým umírali. Plukovník Gracie, křečovitě se držící převráceného skládacího člunu, byl jedním z těch, kdo ve svých vzpomínkách vydali autentické svědectví. Napsal, srdce rvoucí výkřiky smrti z více než tisíce hrdel, nářek a steny trpících, kvílení vyděšených, strašlivé lapání poděků, podechu těch, kteří se topili. Nezapomene nikdo z nás to všechno do konce svých dnů. Mučivé volání o pomoc a volání Boha, se k nám neslo nad černými vodami celou následující hodinu. Ale jak čas uplýval, bylo slabší a slabší, až zmrklo úplně. Stejně děsivé zážitky vylíčil i Lorenz O Obrácení přídí jsme čekali na vlnu, o které jsme se domnívali, že přijde. Vlna, o níž jsme tolik slyšeli od posádky, a oniž vyprávěli, že postupuje po hladině řadu mil. Vlna však nepřišla ačkoliv nezůstala po Titaniku, když šel ke dnu ona obávaná vlna, zanechal nám něco, na co bychom ochotně navždy zapomněli. Křik mnoha set našich spolucestujících, zápolících se smrtí v ledové studené vodě. Co se nad Titanikem zavřeli vody a my jsme uslyšeli tento křik, byli jsme překvapeni, když jsme se vzdálili od jeho boku, neslyšeli jsme žádné zvuky. A jak jsem se již zmínil, nevěděli jsme, kolik má teď záchranných člunů nebo záchranných vorů. Posádka to možná věděla, ale pravděpodobně také ne. A pokud to věděli, nikdy to neřekli cestujícím. Předpokládali jsme, že všichni jsou v bezpečí na člunech nebo vorech. Ale protože jsme nebyli na takovou věc připraveni, křik topících se, jenž se nese nad nehybnou hladinou, nás doslova omráčil. Vzpomínky na toto srdcerivné a zoufalé volání o pomoc zanechaly u mnoha trosečníků trvalé následky na zdraví a některým i zkrátili život. I tak tvrdý muž, jako byl druhý důstojník Titaniku Lajtoler, který sám prošel mnoha dramatickými situacemi a nejednou byl v nebezpečí života, dlouho potom, když psal svoje paměti, přiznal, že se vždy snažil nepřipomínat si ten strašlivý křik a prohlásil, že si je jist, že někteří z těch, kdo jej slyšeli, by stále ještě byli naživu, kdyby se jim podařila vzpomínka na tyto hrůzné okamžiky vymazat z paměti. Víme, že kapitán Smith opakovaně megafonem vyzýval velitele spuštěných záchranných šunů, aby zůstali lodi na blízku chtěl, aby pokud bude všude ještě místo, vzali další trosečníky. Tento příkaz však nebyl respektován. Čluny se vzdalovali od Titaniku jednak z obavy, že je může stáhnout pod hladinu mohutný vír, který vznikne po potopení lodi, a jednak z obavy, že při explozi kotlu je mohou zasáhnout létající trosky. A tak se stalo, že už když první lidé začali skákat z palub do vody, zpočátku to byli jen jednotlivci, jen pár z nich se dostalo na nejbližší čluny. Ostatní byli příliš vzdálen. Když potom v posledních kritických minutách opustili loď stovky lidí najednou a hladinu pokryli smrtelným strachem vyděšení nešťastníci, osádky člunů se z obavy o vlastní životy strachovaly přiblížit se k této zmítající se mase. Některé čluny byly při spouštění zcela zaplněny. Ty už nemohli vzít nikoho. Řada z nich však byla obsazena zhruba jen z jedné poloviny. Velitelé těchto člunů nyní stáli před rozhodnutím, které se vší pravděpodobností bylo nejtěžší a nejtragičtější v jejich životě. Vrátit se a riskovat, že se na kraje člunů pověsí desítky hrůzou pološilných trosečníků, kteří se budou chtít dostat dovnitř za každou cenu, anebo nepřibližovat se. A ponechat jejich osudu? Věděli, že je téměř jisté, že čluny tento nápor nevydrží, převrátí se a i ty desítky lidí v nich, zratím v relativním bezpečí, skončí v ledové vodě a zahynou. A byly to převážně ženy a děti. Nebezpečí ještě zvyšovala skutečnost, že členové posádky Titaniku, kteří záchranné čluny obsluhovali, neprošli potřebným výcvikem, neuměli je řádně ovládat a dokonce i veslování jim činilo potíže. Velitelé člunů ve zdracující většině nebyli zbaběnci nebo monstra necintlivá k agónii odehrávající se nedaleko nich. Byly to normální lidské bytosti, jež se ocitli před téměř neřešitelnou situací. Většina z nich se proto nakonec rozhodla nevracet se do míst, odkud se ozývalo zoufalé volání o pomoc, více než tisíce pomalu mrznoucích nešťastníků. Odvážili se toho jen v ojedinělých případech a většinou už příliš pozdě. Toto rozhodnutí bylo a je do dnešních dnů ve většině prací pojednávajících o tragédii Titaniku podrobně rozebíráno a hodnoceno. Závěry se různí. Někteří autoři je pokládají ze jedině možné, i když drastické, jiní velitelům záchrany člunů vytýkají nedostatek rozhodnosti a smyslu pro povinnost. Po zvážení všech okolností lze asi odpovědně prohlásit, že alespoň v případech, kdy byly čluny poloprázdné, například v člunu číslo 7 bylo 27 lidí, v číslo 6 28 lidí, v člunu číslo 8 39 lidí, podle amerických pramenů jen 28 v kutru číslo jedna dvanáct lidí a v kutru číslo 2 26 lidí, přitom šlo o dřevěné čluny s kapacitou 65 osob a kutry s kapacitou 40 osob, se měli o záchranu topících se nešťastníků pokusy. Jediný organizovaný pokus v tomto směru učinil pátý důstojník Lou, i když se rozhodl hodně pozdě. Několik trosečníků přesto zachrání. Záchrannému člunu číslo 5 který byl z člunové paloby Titaniku spuštěn jako jeden z prvních, velel třetí důstojník Pitman. Člun hned zpočátku odplul do vzdálenosti 300 až 400 metrů. Potom se poblíž objevil člun číslo 7 a Pitman nařídil oba čluny přivázat k sobě. Věřil, dorazil ještě před rozedněním nějaká záchranná loď, že dva čluny pohromadě, zejména když se v nich trosečníci postaví, Budou ve tmě snadněji rozeznatelné než jeden. Současně také nechal přestoupit dva muže a jednu ženu s dítětem z člunu číslo 5, ve kterém bylo 41 lidí, do člunu číslo 7, ve kterém jich bylo 27, aby se obsazení poněkud vyrovnalo. Co se dělo v člunu číslo 5 poté, co se titánek potopil, objasnil se všemi šokujícími podrobnostmi v výslech Pitmena. Senátorem Smithem v New Yorku. Smith: Slyšel jste nějaké volání o pomoc? Pittman: Ano, volání, výkřiky, úpění. Smith: Pokusil jste se dostat se k ním blíž? Pittman: Jakmile se loď potopila, řekl jsem: Teď se vrátíme. Všichni v mém člunu prohlašovali, že je to bláznivý nápad, protože je lepší zachránit i těch málo, co jsou ve člunu, než se vracet na místo katastrofy. A nechat se převrhnout množstvím zoufalých lidí. Smith, řekněte nám o spoluprosečnících v záchranném šlunu. Říkáte, že vás odrazovali od návratu nebo odputí tam, odkud se ozývalo volání? Pitman, ano. Řekl jsem svým mužům, aby se chopili vesel a veslovali k místu potopení lodi. Řekl jsem, může se nám podařit vytáhnout několik dalších. Smith. Kdo proti tomu protestoval? Pitman: Všichni v člunu, většina z nich. Smith: Ženy? Pitman: Já bych nerozlišoval, jestli ženy nebo muži. Říkali všichni, že je to bláznivý nápad. Smith: Ptám se vás: Žádala vás nějaká žena v člunu, abyste se vrátil tam, odkud se ozýval křik? Pitman: Žádná. Smith: Kdo protestoval? jestli si teď můžete konkrétně vzpomenout. Pitman, nemohu nikoho jmenovat. Smith, muži u vesel. Pitman, ne, ti ne, ti začali plnit můj rozkaz. Smith, vy jste byl velitel. Oni měli povinnost plnit vaše rozkazy. Pitman, to také dělali. Smith, nedělali. Pokud jste jim rozkázal, aby veslovali k lodi. Pitman, začali veslovat k lodi. Ale cestující člunu tvrdili, že je to ode mne bláznivý nápad vracet se zpátky. Jestliže to uděláme, budeme lidmi ve vodě převrženi a na seznam utopených přibude dalších 40 lidí. A tak jsem se rozhodl nevracet se. V této fázi už bylo na Pitmenovi vidět, že je výslechem zřetelně ocesen. Senátor Smith však pokračoval. Uvědomuji si, že to není příjemné téma, ale přesto bych rád věděl, Zda ten křik byl všeobecný a početný nebo jen občasný. Bylo to soustavné kvílení trvající asi hodinu, pravil Pitman a v očích se mu objevily se. Vy jste asi hodinu zůstávali v blízkosti této scény, otázal se Smith. Pitmenu z hlas se náhle zlomil. Prosím, pane, neptejte se. Nemohu na to myslet. Chtěl bych, abychom o tom už nemuseli mluvit. Senátor Smith tiše řekl. Není mým úmyslem jitřit vaše city. My ale musíme vědět, zdali jste se v blízkosti té scény zdržovali asi hodinu. Ano, zadrhávajícím hlasem odpověděl Pitman. Byli jsme po celou dobu v blízkosti místa, kde se loď potopila. Smith, ustalo to volání o pomoc? Pitman, ano, pomalu ustávalo. Že třetí důstojník Pitman skutečně měl v úmyslu poskytnout nešťastníkům v ledové vodě pomoc, potvrdili i někteří trosečníci z člunu číslo 5. Cestující George Harder vypověděl, je pravda, že se důstojně chtěl vrátit k lodi, ale cestující byli proti tomu. Kormidelník Alfred Oliver. Slyšel jsem pana Pitmena, jak dává příkaz vrátit se k lodi, ale ženy jej donutili, aby to nedělal. Téměř všichni měli námitky. Byli jsme vzdáleni asi 300 metrů. Stewart, Etches. Pan Pittman potom přikázal veslovat zpátky k místu potopení lodi. Ženy začaly protestovat. Když jsem se chopil vesla, dvě ženy sedící přede mnou pravily: Požádejte důstojníka, ať se nevrací. Proč máme všichni ztratit životy při zbytečném pokusu zachránit ostatní z lodi? Tak čluny číslo 5 a 7 které měly dohromady místo pro zhruba dalších 60 lidí, zůstaly až do rána se složenými vesly bez pohybu na jednom místě. Jen zima byla zlá. Když Pittman viděl, jak se paní Krozbyová rozběhová zabalil zabalili do plachty, jeden z námořníků při pohledu na prochladlou paní Dodžovou, která si usilovně třela promrzlé nohy, sundal svoje ponožky a podal jí je. Tato dáma z první třídy se v té chvíli zmohla jen na nevěřící vděčný pohled a námořník pravil. Ujišťuji vás, madam, že jsou perfektně čisté. Vzal jsem si je dopoledne. Úplně opačná situace byla v záchranném člunu číslo 6, kterému velel 30-letý kormidelník Robert Hitchens. Tam se ženy chovaly velmi statečně. Což obzvlášť kontrastovalo s jednáním Hitchence pod důstojníka, o kterém major Pošén prohlásil. Nemyslím si, že měl kvalifikaci na to, aby byl kormidelníkem. Mezi majorem Pošénem a kormidelníkem Hyčencem došlo ke sporu, hned jak se člun ocitl na vodě. Major zvyklý rozkazovat měl svoje názory na to, co by se mělo dělat a netajil se jimi. Hitchens však nehodlal slevit ze své autority velitele Čunu. V Pušénově vylíčení před americkým vyšetřovacím podvývorem situace vypadala takto. Ozval se signál důstojníka. Zapískání, vyzývající nás, abychom se vrátili k lodi. Ale kormidelník nám přikázal přestat veslovat. Všichni jsme měli za to, že bychom se měli vrátit. Ale kormidelník řekl ne, my se k lodi nevrátíme, jde o naše životy a ne o jejich. Ženy proti tomu protestovaly. Já jsem jej požádal, aby nám pomohl s veslováním. A kormidovat člun nechal některou z žen, protože byla perfektně klidná noc a nebylo k tomu třeba žádné zkušenosti. Odmítl a řekl, že člunu velí on a já jsem tam jen proto, abych vesloval. Tak se mu zdálo, že vidí světlo. Já jsem v životě hodně jachtařil. Jachtu jsem měl šest let. Také jsem viděl záblesk. Kormidelník se domníval, že to může být nějaký člun, možná i boje. A volal na sousední člun a ptal se jich, zda nevědí, jestli jsou kolem nějaké boje. To mě šokovalo, protože to bylo zcela absurdní. <kly> Slyšel jsem něco, co vypadalo jako jeden, dva nebo tři dunivé zvuky a potom světla na lodi zhasla. Následoval strašlivý křik a volání o pomoc, úpění a výkřiky. Otřáslo to všemi ženami ve člunu, jejichž manželé byly mezi těmi ve vodě. Nějakou dobu to trvalo a postupně sláblo. Zpočátku bylo strašné tomu naslouchat. Když se to stalo, museli jsme mít vzdálení 900 metrů. Na vesování jsme byli jen dva. Čun byl těžký, s mnoha lidmi v něm, Myslím, že jsme se příliš daleko nedostali. Některé ženy na kormidelníka naléhaly, abychom se vrátili. Řekl, že je zbytečné se vracet, že je tam pouze spousta stuhlí. Žen se to velmi dotklo. <těk> I Frederick Fleet ve své výpovědi potvrdil, že všechny ženy žádali, aby se člun vrátil k místu, kde se Titanic potopil, ale Hitchens, který byl celou dobu u kormidla, to nedovolil. Nechtěl o tom ani slyšet. Jednou z nich byla paní Churchill Kendeová. Krasa vice o jejíž bezpečné usazení v záchranném slunu se na polubě Titaniku starala řada mužů, mezi nimi i plukovník Grayson. Její výpověď je tvrdou obžalobou kormidelníka Hitchens. Hitchens se choval z babiele a celou dobu téměř šílel strachy. Neustále nám, kteří jsme byli u vesel, připomínal, že jestliže nebudeme veslovat rychleji, všichni budeme staženi pod vodu, jak se loď potopí. To opakoval každé, kdykoliv naše svaly začaly ochabovat. Hned, jak se Titanic potopil, vznikla diskuze, zda se máme vrátit nebo ne. Hitchens řekl, že jakmile se dostaneme do toho zmatku, bude náš tun okamžitě převrácen. Jako důvod uváděl, že nemáme dostatek veslařů. Po zániku Titaniku nám Hitchens opakovaně připomínal, že jsme stovky mil vzdálení od pevné země bez vody, bez jídla a bez ochrany před zimou a jestliže přijde bouře, že budeme bezmocní. Proto nás čeká smrt buď hladem nebo utopením. Řekl, že dokonce ani neznáme směr, ve kterém plujeme. Opravila jsem jej a ukázala na polárku přímo nad naší příjídí. Když se náš člun dostal do blízkosti člunu číslo 16, Hitchens okamžitě nařídil, aby byly oba čluny svázány dohromady. Opustil kormidlo, usadil se a odpočíval. Když se na dohled objevila Karpatie, nařídil, že se máme nechat jenom unášet. <kým>